Já bych si chtěla, abyste se nehrali. A víte, někdy doma. Ale ne, my jsme vždycky otočí. Ne, taky. Já to mám. Tomu, kdo se podaří takhle to zacvakat, tak vlastně už je jasný, že to drží správně. Tady zastavím, tak se musíme... Vždycky zkuste sledovat, jaký rytmus začnu hrát. A když přestanu, tak přestaňte. A zkuste si zapamatovat, jakou máte barvu. Ty barvy by měly být skoro všechny, mělo by to každý pouzdírko být jiné. Já vím, pásím. Tohle nevím zase. Ano, a ne, ono je to starou opravdu čínštinu, takže jste měli problémy. Třeba nějaký slovo, který byste tam viděla. Je tam nějaký slovo? Ono je, to jsou věty. Nebo věty. To jsou věty. Je tam nějaká? Ale vždycky nějaký písmo, nevím. Víš, ono je to věk čínský. A tam to posílej. Počkejte, ale tohle ještě ne, já jsem jim řekla rozložit. Tohle to je taky jeden čínský dělník. A tenhle ten si pošlete. A já mám žádný se zmíní. Ale v Číně je drak. Pozvání, co přináší štěstí. Takže na Nový rok se vždycky, že jo, s velkým drakem se tancuje a vlastně hraje na různý. Je to nějaká dětská třeba písnička tam? Ne, no, ne? Já nevím, jestli je to tam. Je to tam, je to tam, je to A tady už... Teďka si představte, že jste čínské princezny. A... Výborně, tak já vám schválně některá pošlu. Tak, pojďte. Opice. Tohle je opice, pak jsme říkali kohout, potom jsme říkali drak. Ano, a poslední je... Výborně. Tak.
malička, že bude prostě najednou, bude ta princezna krásná. Jak je začátek, my to budeme, uslyšíte hudbu k tomu od pana Morise Ravela.